Nazdar lidi, tak jsem tady vazím. V dnešním videu si ukážeme za mě poměrně dost zajímavou věcičku a je to tenhle externí mikrofon pro mobilní telefony. Je to teda od značky Boya a je to model BYV30 a ta V30 značí, že to je ten model i s touhle krabičkou, do které ty mikrofony jdou dát a ta krabička, ta velká, je bude nabíjet. Něco jako když máte AirPody, dáte je do krabičky, jak se tam nabíjejí. Nejdřív si to rozbalíme a ukážeme si, co v té krabičce vůbec je, jak to vypadá a v tomhle videu si to i vyzkoušíme. Takže hodím tam intro a můžeme začít. Jdeme na to. Hey, I'm Bazim, welcome to The View, a vlog I unbox and I review. It's not perfect, but I enjoy what I do, so let's get started. Let me show you. Tak, mám to tady lidi, takže je to od firmy Boya Audio a je to model BYV30, což je vlastně model, kde jsou dva mikrofony, přijímač samozřejmě a pak i ta krabička, která ty mikrofony může dobíjet. Něco jako máte, když máte AirPody, tak si to dáte do krabičky a ty sluchátka se nabíjejí, takže tohle je úplně stejný, jenom s těma mikrofonama. Na krabičce se nic asi moc nedozvíme, takže se jdem rovnou podívat do krabičky. Tady nám zůstane nějaký návod, takže to už nepotřebujeme. Tak a teď, co tu máme? Takže tohle bude ten hlavní hrdina. Tak, hlavního hrdinu na chvilku odložíme. Mrkneme se, co máme tady. A nabíjecí malej C-čkový kabel. Těch se válí všude možně, to nebude potřeba. Tak, a tady je Monča. Tohle nemůžeš papat, Mončo. Tak, hele, nějaký i přenosnej, jo, přímo od Boya. Nějaký látkovej, přenosnej, nebo na přenášení a ochranu té krabičky, takže to se určitě hodí. Tak, co tu pak máme? Scan the QR kód, takže manuál a nějaký tutoriál videa, nevím, jestli k tomu nějaká aplikace. Tady máme varanty, takže to taky nepotřebujeme, tohle si necháme tady. Tak je to tady, je to relativně lehký, takže si to rozbalíme. Jo, tady je USB-C vidět. A otevírá se to takhle. A tady jsou ty dva mikrofony. Mončo, vypadá, že to je asi na magnety, si myslím. Což je fajn. Je tam trošku takový randál, takže není to tam úplně natěsno. No, Mončo, děláš si srandu. Já tu točím a ty jsi šla přímo pod kameru. Mončo, přímo pod kameru jsi šla. Ty si chceš hopkat? No, takže tak. Takhle to vypadá, když si člověk chce něco natočit. No Mončo, no podívej se do kamery. No nazdar. Takže vidíme teda dva mikrofonky a tady USB-C je vlastně do telefonu. Jo, hele, a ještě abyste mohli třeba i nabíjet, tak to má i vývod C. Takže nejenom takhle, ale má to i ze strany vývod C, takže díky tomu můžete i ten telefon zároveň nabíjet. Všechno má své uložení a pak tady jsou teda ty mikrofony. Jo, tady je vidět, že tady budou ty kontaktní plošky pro to nabíjení, protože to je i dole v krabičce. Kontaktní plošky. Mikrofon vypadá docela sympatický, má tady tenhle klip, ten by měl být teda, jo, perfektní, má i takový jakoby, že se tam dá zastavit přímo, aby tam držel, takže opravdu 360 stupňů. Pak tady na něm jsou nějaký tlačítka na zapnutí a NR, to ani nevím popravdě, co je. A samozřejmě ten druhý mikrofon, to bude úplně to samý, jasně, dvě tlačítka, takhle, stejný klip. Takže dva mikrofony, abyste mohli dělat třeba i s někým rozhovor, anebo když se jeden vybije, což asi nehrozí, protože vlastně když je vložíte do té krabičky, tak by se měli automaticky nabíjet, takže jeden si schválně zkusíme tady odlepit. Jo, koukám, že to jde nejenom těma ploškama, ale mají v sobě i C, takže jdou nabíjet i kabelama, tak to je hodně dobrý. A když ho tam teda vložím, a tady už mi něco svítí, tyjo, to jsou pořádně silné ledky. Jsou tam 3, takže ta krabička je asi nabitá na 75%, když svítí 3 ze 4.
A jo, a tady je vidět červená diodka, že se mikrofon asi nabíjí. Tak, co víc k tomu říct, je to opravdu pěkný i v tomhle podání s touhle krabičkou, tenhle model. Je to opravdu jako pecka a nezbývá asi nic jiného, než si to vyzkoušet. Tak, lidi, jsme zpátky v tomhle záběru z jediného důvodu, abyste znova slyšeli, jak zní aktuální nahrávání, protože aktuálně nahrávám na interní mikrofon mýho iPhoneu 17 Pro, takže tady můžete slyšet, jak zní můj hlas a jak kvalitní to je z iPhoneu 17 Pro. A teďka asi přepneme teda na tady tu boju a uvidíme, jak to bude znít. A takže pak mi řekněte svůj názor. Jdeme na to. Tak, jak vidíte, tak už mám mikrofon připnutý. Jo, odebral jsem ho tady z krabičky. V telefonu mám přijímač a vy mi napište do komentáře, jak to pro vás zní. Jo, mám ho připnutý takhle na tričku, tady vidíte, jak tam trošku čouhá. Jo, samozřejmě je dobrá možnost, že v té krabici je ještě jeden, takže byste mohli i dělat nějaký rozhovory. Já jsem to spíš zvolil, tu variantu kvůli tomu, že byla jenom asi o 200 dražší než verze bez krabičky a bez jednoho mikrofonu, což mi přijde jako úplně zlodějna nevzít za 200 dražší verzi, která je s nabíjecí krabičkou, máte i kam dát aspoň ten přijímač. A když se třeba jeden vybije, kdybyste ho zapomněli nabít, tak máte furt druhý třeba vložený v krabičce, který bude určitě nabitej. Takže to je za mě velká výhoda. A vy mi řekněte, jak to zní oproti iPhoneu, protože já vím, že iPhone zní za mě jako velmi dobře, velmi kvalitně, ještě aby ne za tu cenu. Určitě jinak to bude znít, když si ho takhle vezmu a budu to používat jako takhle ten mikrofon. Takže to bude znít zase možná víc na hlas, ale nevím zase, jestli to nebude už trošku mít horší kvalitu, když mluvím takhle blízko. A pak je tady ještě tlačítko na to NR, jak jsem v unboxingu nevěděl, co to je, tak je to Noise Reduction. Takže aktuálně, když je ten mikrofonek spárovaný, tak svítí modře. Takhle modře. Když to zmáčknu, bude blikat a mělo by dojít k mutnutí. Tak, teď už bych měl být zase slyšet a když zmáčknu tu Noise Reduction, tak by to mělo zezelenat. Jo, teď už je to zelený a mělo by to být Noise Reduction, ale co jsem čet, tak to asi nebude moc kvalitní, takže to asi nebudu používat. Takže já tu Noise Reduction zase vypínám, mikrofonek svítí modře, je to strašně lehoučký ten mikrofonek, což je fajn, a nebo by se to dalo třeba i připnout třeba na kšiltovku, aby to bylo takhle, ale asi nejlepší, nebo jak je to myšleno, je to. Akorát bohužel mám tak lehký tričku, že i stačí, aby to takhle padalo, takže to asi není za mě taky úplně ideální, to je spíš na mikinu nebo na bundu, co takhle nebude odchlípat a padat. Jo, teď to mám opravdu hodně blbě, takže já to zkusím držet v nějaký normální jakoby to. Takhle se to samozřejmě taky dá, ten mikrofonek je strašně lehkej a dobře se drží, dobře vypadá. Má tady i proti větru tu čepičku takovou, takže mi napište dolů do komentářů, jak to zní oproti iPhoneu, a nebo co byste ještě chtěli vědět, vidět, slyšet, natočit, cokoliv jiného. Takže já jsem Bazim, tohle byl Boya teď ani nevím, jak to bylo, Boya BY V30 a já jsem Bazim a loučím se s váma. Čau!